don't drop dead. Whoa. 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 Ahoj, já jsem Žoupa a jsem pěkná kundra, pupek máme jak trihat, Lukovní zase volá, že půjde hom na Véču, proto Luko říká, já brečím. Kvůli koproce, zbalila se domů, nemám jí tak home, a proto jsem tu homo gay, on mě zachrání, volám, že se domů nikdy nevrátí mami, Louko zase ostříhá, nevím, co se tu skrývá, na mým stílem streamu, jsem taky hned hard, a proto je tu fat break, kolem, vítej neskvěj, Louko má styl dr, Kuba lampy lambada, nad kikou je lampa, Kuba gamba fiddler, zní to jako Fisher, Quick se posílá 666, pro flašku jde se ještě dnes, a proto jsem Louko Bass.